Úniková cesta. Kapitola první, Hora. Únava po třech dnech a nocích strávených v přeplněném vlaku a čtyřech náročných dnech domlouvání plánů úniku, které jízdě předcházely, zpomalovala nohy Johna Henryho Weidnera kráčející po hrbolaté stezce, jež vedla od silnice mezi Ansi a Saint Julienem na horu za nedlouho chodec pěšinu opustil a vydal se strměji vlevo do kopce. Jak si vzpomínal, vpravo nad ním stála u silnice vedoucí přes vrchol kontrolní stanice, a John nechtěl, aby její strážní v šedivých uniformách zahlédli. O to skutečně nestál. V kapse měl totiž seznam židovských uprchlíků, který musel bezpečně doručit příteli do kanceláře švýcarské cizinecké policie. John se zastavil, aby nabral dech, otočil se a rozhlédl po okolní krajině, kterou tvořily svěže zelené kopce a údolí. Když se obrátil zpět a před sebou spatřil příkrou stěnu salév, pocítil radost. Byla to jeho hora. Znal každé její tajemství a její rozeklané srázy a mírná údolí měl vryty hluboko v paměti. Dal se opět do pohybu a vytrvalou chůzí brzy zdolal úbočí, jež ho skrývalo před kontrolní stanicí na horské silnici. Z tohoto místa mu zbývalo něco přes 6 kilometrů do La Croissette, odlehlé vesničky na vrcholku hory, odkud poznámé stezce se stoupí k francouzsko-švýcarské hranici. Na mírném svahu rychle obnovil pravidelné tempo a po jeho překonání se dostal na plochý hřeben, po němž se vždy vydával k vesnici. Opět se zastavil, tentokrát, aby přehlédl krajinu na opačné straně hory. Panorama, jež se před ním otevřelo, bylo Švýcarsko. Přímo pod ním se táhl zelený koberec lesa, pokrývající hraniční oblast. Dále, usazená jako diamant na zeleném sametu, ležela nádherná Ženeva. Její věže a výškové stavby zachytávaly paprsky odpoledního slunce. Oslnivé budovy společnosti národů stály v okolní zeleni jako velké kvádry bílého mramoru. Vpravo se v temně modrém třpitu rozlévalo Ženevské jezero. Za jezerem se táhla ženevská rovina, zvedající se k rozeklaným vrcholkům švýcarské jury, která celou scénérii lemovala. A v dálce, po pravé straně, se mezi ostatními alpskými vrcholy tyčil zasněžený vrchol Mont Blancu. Pokračoval v cestě k La Croizette a odpolední ticho narušovali pouze zvuky jeho lehkých pohorek v hlíně. V tu chvíli měl však John jen málo času, aby si mohl plně vychutnat svou dlouholetou lásku k salév. Musel se věnovat jiným záležitostem. Především na něj, nedaleko kolonžské adventistické koleje, na úpatí hory čekala skupina židovských uprchlíků. Byly tam již několik dnů a proto bylo nutné, nehledě na Johnovu únavu je přes hranici převést ještě této noci. Gestapáci i francouzská policie zpřísnili hlídky podél hranice a jeho přátelé se obávali, že by běženci mohli být na zemědělské usedlosti, kde se skrývali, odhaleni. A pak ten seznam v kapse. Ten se musí dostat do Ženevy nejpozději zítra. Jacques Rens byl již na cestě z Paříže s další skupinou uprchlíků a kdyby se jména na Weidnerově seznamu neobjevila v registru ženevské cizinecké policie před příchodem Rensovy skupiny, pak by švýcarští pohraničníci vrátili běžence do Francie. A návrat do Francie by znamenal jediné – uvržení do rukou gestapa. Když ráno přijel vlakem do Ansi, zaslechl, že na každém hraničním přechodu byly nařízeny zpřísněné prohlídky. Komandant generál celé oblasti byl právě na kontrolní inspekci a podél celé hranice vešla v platnost zvláštní opatření. Proto se John rozhodl, že místo obvyklé cesty autobusem do Kolonž přes Saint-Julien raději přejde přes Salève. Kontrolní stanice ležely pod Cruzei a saint Julienem a také na silnici ze saint Julien do Kolonž. Probíhají-li zpřísněné prohlídky cestujících v autobusech, John pochopitelně nijak netoužil cestovat právě tímto způsobem. Cený seznam uprchlíků, včetně úplné identifikace každého jména, by byl progesta po nesporně zajímavým čtením a jemu by zajistil okamžitou cestu do vězení. Proto raději z autobusu vystoupil ještě před kontrolním stanovištěm a vydal se pěšky k Salév. Jak se pohyboval po hřebení hory, najednou ho vyděsil hlas, jenž na něj křičel z nedalekého kopce. Otočil se po hlase. Halt! Řval do megafonu nacistický důstojník v černém kabátě. Za důstojníkem John uviděl německý vojenský nákladák, který zastavil na silnici asi o 500 metrů dále. Halt! Ozvalo se opět z dálky. Johnova pozornost se zaměřila na automobil, z nějž rychle vyskakovali členové jednotky SS. Když se vynořili spoza vozu, uviděl, že sebou mají psy. Hlavně pušek, obrácených proti němu, zachytávali prodlužující se paprsky odpoledního slunce. John hodnotil nastalou situaci. Viděl asi patnáct Němců. Psi spustili štěkot a první kulka zasáhla nedaleký strom. Když se vzdám, nemůžou mi mnoho udělat, říkal si v duchu. Papíry mám v pořádku, ale co ten seznam a uprchlíci čekající v kolonž? Dnes by mě už SSACi nepustili, to je jisté, a já ty uprchlíky musím převést do Švýcarska dnešní noc. Nacisti se hnali k němu, ale psi zatím drželi na vodítku. Weidner se obrátil a rozběhl se mezi stromy. Je jich sice hodně, pomyslel si. Ale já zase znám lépe tuhle horu. Když vydržím běžet, můžu se spustit po skalní stěně. Rychle zvýšil vzdálenost mezi sebou a německými pronásledovateli. Kůlky kolem něj se když se hnal přes padlé kmeny a kameny. V běhu přemýšlel o směru, kterým se dát. Rozhodl se pro La Croazette. Přeběhne silnici a pak se dá dolů ke skále, jež klesá zastaveními. Pro nacisty nebude snadné vydat se za ním i se psy. Do La Croazette zbývaly stále ještě tři kilometry. A Weidner věděl, že bude muset skoncentrovat veškeré zbylé síly. V běhu si počítal a pokoušel se pohybovat co nejplynuleji, aby si od SSáků udržel stejný odstup. Pak uviděl, že se vojáci dělí na tři skupiny. Pokusí se mě obklíčit, pomyslel si, musím běžet ještě rychleji. V běhu slyšel, jak si kulky svištící kolem něj prospěvují svou svrtící píseň. Slyšel štěkající psy a podle zvuku poznal, že je jedna skupina dohání. Tělo zachvacovala únava a John začal odpočítávat vzdálenost 400 metrů, 300, 200. Vyběhl z malého hájku a náhle se před ním otevřel pohled na šest či osm stavení, která tuto malou francouzskou výzku tvořila. Asi 100 metrů za ní se vynořovaly ze zeleného porostu křídově bílé vápencové pahorky, které naznačovaly, že tam někde začíná skalní stěna. Jedna skupina SSáků byla již pouhých 300 metrů za ním. Prolétl kolem stavení a dřív, než si to stačil uvědomit, ocitl se u příkré stěny. Rozhodovali pouhé vteřiny. Jelikož nacisti právě vyběhli spoza stromů, nezbylo mu nic jiného, než okamžitě vyhledat důvěrně známé trhliny a výstupky na pískovcovém a žulovém povrchu hory. John se prudce zastavil, a rychle přeletěl pohledem skálu, aby si promyslel sestup. Ve stěně se táhla hluboká štěrbina, jež zkušenému horolezci slibovala úchyty pro ruce i opory pro nohy nezbytné k sestupu. Nasoukal se do štěrbiny. Uvolněná břidlice mu spadla do tváře, když mu uklouzla ruka šátrající po pevné skále. V hloubce pod sebou, takřka kolmo dole, viděl zelený ku jenž patřil k poklidnému areálu koleje v Kolonž, kde strávil tolik šťastných studentských dnů. Zažiju ještě vůbec někdy takový klid jako tehdy? Říkal si, když se pomalu spouštěl dolů. Konečně se mu podařilo dospět ke skrýši, na zarostlý výběžek, který byl tak 30 metrů od vrcholku téměř kolmé stěny. Pod ním se propadalo více než 150 metrů prázdnoty. Tež bych teď sebou měl pořádnou výbavu, pomyslel si vysílený Weidner. Nahoru v žádném případě už vylézt nemůžu, určitě tam na mě vojáci budou čekat celou noc. Mít tak pořádné horolezecké boty, mačky a lano, se stup dolů by byla hračka. Ale zkusím to i bez nich. Věděl, že musí být potichu jako pěna. Jakýkoliv pohyb by dal Němcům najevo, že je stále naživu. Slyšel, jak nad ním čenichají psy. Když nad sebou zaslechl zlostné hlasy esesáků, déšť kulek ještě zhoustl. Protože jej ale chránil převis, střely se jen neškodně zarývaly do měkkého vápence nebo se po dopadu odrážely na žulový výstupek přitiskl se k povrchu skály ještě těsněji a pokusil se natáhnout vysílené tělo. Ležel v malém křovisku vyplňujícím úkryt a najednou si uvědomil, že střelba pomalu utichá. Přestože psi štěkali dál, zdálo se mu, že je slyší z větší dálky. Jako by esesáci odcházeli hledat uprchlíka na jiné místo. Na Salév se snášelo šero. John uslyšel, jak nad ním říká jeden voják druhému: Asi ze skály spadl a je mrtvý. Spustil se dolů tak rychle, že to těžko mohlo dopadnout jinak. Přesto máte rozkaz tady až do odvolání zůstat. Weidner otočil hlavu a podíval se pod sebe. Cesta dolů vypadala nebezpečně, ještě nebezpečněji, než si byl ochoten připustit. Když si pozorně prohlížel stěnu a hledal v duchu sestupovou trasu, vzpomněl si na dny, které na Salév strávil procvičováním metody používané lesci, již se vydávají na nejvyšší vrcholy. Salév sice zdaleka k nejvyšším cílům nepatřila, ale její vápencovo-žulové skály zničinily skvělou, i když velmi nebezpečnou, cvičnou stěnu. Před válkou se k ní každý týden sjížděly stovky horolezců ze Ženevy a okolí a trénovali na ní náročnější výstupy. A rok co rok od úpatí skalního masivu odnášeli několik těl těch, jimž se výcvik nepodařil. Jak se tak kolem Johna spásonosná tma stále více prohlubovala, myslí mu běžely vzpomínky na dávné dny v Kolonž. Jeden z prvních objevů, které učinil poté, co začal jeho otec působit jako učitel latiny a řečtiny na koleji, byl nevyčerpatelný zdroj dobrodružství, jenž mu tato hora nabízela. John měl zakázáno lézt po nebezpečných skalních výčnělcích salév. Byl ale příliš podnikavým hochem, než aby zákaz skutečně respektoval. Mnohokrát vyklouzl z areálu koleje, aby se pokusil slést nějakou novou trasu nebo zdolat s přáteli těžký výstup. Když mu bylo patnáct, zažil pro každého horolezce vůbec nejobávanější okamžik. Nemohl pokračovat v cestě po stěně nahoru a cesta dolů znamenala jistou smrt. Jediným východiskem bylo přeskočit na boční skalní výčnělek. Kdyby jej minul, zřítil by se na kamenitý sráz desítky metrů pod sebou. Jak bylo jeho zvykem, ať už ve chvílích úzkosti nebo vděčnosti, mladý Weidner zavřel oči a promluvil s Bohem. Otče, modlil se, další chvíle budou nejdůležitější v mém životě. Potřebuji, aby tvoje ochraná ruka vedla mé tělo se sebevědomým nabitým v důvěrné modlitbě se pak odrazil od skály a bezpečně přistál na sousedním výčnělku. Když se John vracel ze svých raných horolezeckých výprav domů s botama rozedranýma a šaty potrhanými od hrubých skalních stěn, otec se ho vždy ptal, zase si byl na salé v synu? Mladík si ctil upřímnosti nade vše a tak se vždy k lezení přiznal. Následoval nářez. Zalezení na salév jsem dostal víc výprasku, než si vůbec můžu pamatovat. Vzpomínal John o mnoho let později. Otec mě byl oprávněně. Hora byla místy velmi nebezpečná a já jsem byl moc mladý a často jsem chodil lést i sám. Dnes to chápu. Taky bych si na jeho místě dělal starosti. Na pěté hodiny pomalu ubíhali a ticho přerušovala pouze občasná německá konverzace z místa nad Johnovým úkrytem. Zůstaň tady a já odvedu psy, zaslechl jednoho z SSáků. Jestli je ten chlap tam dole ještě naživu, tak když neuslyší štěkot, bude asi myslet, že jsme odešli a vyleze nahoru. Kdyby se tady objevil, tak ho chytneš. Nakonec se úplně setmělo a John se rozhodl, že se vydá po nebezpečné stěně dolů. Na salév byly slyšet jen noční zvuky. Ptáci, hmyz a vítr pohrávající si světvemi větvemi vysoko v stromoví. Opatrně se nařím se narovnal, aby si protáhl stuhlé svaly. Pohybem však uvolnil skalní úlomky a drobné kamínky, které s rachotem padaly dolů. John stuhl. Když se však zhora neozvala žádná reakce, opatrně se znovu posunul. Spolu s pohybem se zadíval na Ženevu. Svět tisíců jasných světel jej zarazil, neboť mu připadal tak blízko. Viděl také matná světýlka lemující areál koleje. Kontrast mezi takřka zatemnělou kolejí a rozzářenou ženevou byl ohromující. Ženeva dávala svými světly s nepřáteleným letkám jasně najevo, že se jedná o neutrální město a že ve Švýcarsku panuje mír, zatímco malé francouzské městečko Colonge se snažilo skrýt v inkoustovém hávu noci. Je to možné, že jen kousíček od města zaplaveného světli trpí tolik lidí? Ptal se John sám sebe, chystaje se svoji stísněnou skrýž opustit. Tam o pár kilometrů dál leží Ženeva. Žádné gestapo, žádný zákaz vycházení. Nikde všudy přítomná smrt ani utrpení útěku. Když se na nevelkém výběžku pomalu postavil na nohy, zašeptal Brzy už taky dorazím do Ženevy. Čekejte na mě, vy jasná světla a poklidné ulice. Čekejte na mě. Brzičko už budu u vás. S trýznivou pomalostí se spustil ze skalní římsy. Uvědomoval si, že rozsedlina představuje jeho jedinou možnou cestu dolů, ať je jakkoliv nebezpečná. Z břížky prstů odírajícími se o skálu započal pomalý sestup. Přitom si vzpomněl na noc před několika lety, kdy spolu se skupinkou studentů stál venku před kolejí a sledoval malé světýlko baterky, kterou držel horolezec pomalu slézající stěnu Salév. Měl raději zůstat na skále přes noc, spekuloval jeden ze studentů, zatímco ostatní sledovali lesce beze slova. Jediná bezpečná věc je zůstat na skále přes noc. Jen pár okamžiků poté, co studentů v hlas prořízl poklidný noční vzduch, se světýlko sneslo bleskově dolů a všichni si v hrůze uvědomili, že horolezec ztratil pevnou půdu pod nohama. Další ráno jej našli s proraženou lebkou a s prsty stále svírajícími kousek vápence, který se odlomil ze skalní stěny. Rozhodnut neopakovat tento tragický výkon, se John probojovával dolů s mučivou pomalostí. Pod sebou viděl světla, která mu připadala tak blízká, že měl pocit, že by se stačilo natáhnout a mohl by se jich dotknout. To bylo však další nebezpečí hory, které již dobře znal. Čirá atmosféra obklopující salé způsobovala, že i dost vzdálená světla se jevila jako blízká. Vyčerpání se vznášelo v Johnově těsné blízkosti. Avšak pokaždé, když na něj dolehlo, přitiskl se ke skalní stěně, ani se nepohnul a čekal, až jej únava přejde. Nakonec se probojoval až k úpatí hory. Když zjistil, na jakém místě se ocitl, úplně jej to vyděsilo. K pádu mu chybělo daleko méně, než si myslel. Teď, aspoň pro tento okamžik, byl v bezpečí. Pokud se urychleně sebere a vydá se dál, stihne ještě vyzvednout uprchlíky a převést je do Švýcarska. Na hranici jistě nebudou žádné potíže. Ne v takto temné noci. Johnovy myšlenky se obrátily k závažným důsledkům jeho válečných aktivit. Při odpočinku na úpatí Salév si jasně uvědomil, že jeho činnost začala být v poslední době, kdy doplnění náročných úkolů zapojil i skupinky přátel, velmi komplikovaná. Vše se odvíjelo jinak než od počátku války, kdy se o veškeré záležitosti staral sám. Tehdy leželo celé riziko jenom na něm, a jediný, o koho se musel strachovat, byl on sám. Dnes tu byli další. Jacques v Lyonu, Mén v Toulouse, Tácman v Paříži a věrná Marie-Louise v Ansi, vždy připravená podat pomocnou ruku. Přemýšlel o druhých i v čase, kdy se sám ocitl ve smrtelném nebezpečí. Tomu byl vlastní. S robustní tělesnou konstitucí, zdravou barvou ve tváři, tmavými vlasy a rychlými reakcemi byl v 29 letech ve vrcholné formě, neboť se dříve často zabýval horolezectvím a lyžováním, ale i pěší turistikou po švýcarském a francouzském venkově a horách. Když se nyní u úpatí skaliska zvedl a vydal se ke stavení, kde na něj čekali běženci, cítil vděčnost, že vždycky žil zdravě a neodbýval fyzický trénink. Vždyť horské výpravy, jako byla právě tato, dokázali zvládnout pouze lidé v bezvadné tělesné kondici. Když dorazil na polní cestu, jež vedla k útulku uprchlíků, začala z něj únava pomalu opadávat. Blížila se půlnoc a čerstvý noční vzduch jako by do něj pumpoval novou energii. Dalších deset minut rytmické chůze jej přivedlo ke zhluku zemědělských budov a venkovskému statku. Vyťukal na dveře smluvený signál. Dož pozdě, prohlásil pomenší snědý sedlák, jenž Weidnera pustil do domu a rychle za ním zatáhl zatemňovací závěs. Měli jsme strach, že tě chytlo gestapo. Všude kolem posilují hlídky. Málem mě chytili na salév, ale podařilo se mi utéct, vysvětloval John. Hm, dobře, dobře, odvětil venkovan. Oba muži prošli domem, zadním východem vyšli v tichosti na dvůr a vešli do stodoly, kde v seně nocovali uprchlíci. V obavách, aby se do Švýcarska dostali ještě před svítáním, muži vyburcovali ospalou skupinku a všichni vyrazili do chladu jarní noci. Hned za stodolou zahnuli na pěšinu vedoucí přes pole až do lesa, jen šlemoval silnici ze saint Gilienu až do Anmas, která byla souběžná s hranicí. Hluboko v lese se zastavili, aby si odpočali. Obhlédnu silnici a zjistím, jak vypadají dráty, prohlásil John a odpojil se od skupiny. Přiveď k silnici, ale zůstaňte co nejlíp schovaní za stromy, dokud vám nedám signál. Na silnici nebylo po francouzské policii ani gestapu vidu, ani slechu. Černá noc procházela nyní svou nejlepší ochranou fází. Protilehlá krajinice byla sotva vidět. Po obhlídce silnice se John rychle rozběhl přes dláždění a zarazil se až v nízkém příkopu u pásů ostnatého drátu, jež oddělovali Francii od Švýcarska. Jaké štěstí, že tuto část ještě nedali pod prout, zašeptal John, když se pustil do opatrného roztahování spodních drátů. Prolezl záterasy a když se dráty vrátily do původní polohy, roztrhl si o ně dolní část nohavice. Pootočil se, napřímil a obezřetně pozoroval obě strany silnice, aby se ujistil, že je vzduch i nadále čistý. Když se nikde nic nepohnulo, potichu zahvízdl a na konci hvist prudce utěl. Zpoza temných stromů vyběhl uprchlík s tělem schouleným a stváří plnou strachu. Za ním se vydala stará žena, pak děvče, další děvče a stařec. John nohou přidržoval spodní drát a horní odtahoval rukama. Rychle, rychle, pohněte! zašeptal směrem k beztvarým postavám, jež se k otvoru blížili. Pokračujte, nezastavujte se, já vás dohoním, nezastavujte se. Zábranami prolezl další starý muž a po něm ještě chlapec. Jsem poslední, zašeptal, když se protáhl pod ostnatým drátem. Zapísknutí s useknutým koncem se tentokrát ozvalo z opačné strany silnice. Sedlák potvrzoval, že silnici překročili již všichni uprchlíci. Naschledanou, příteli, zašeptal John směrem k místu, odkud se k němu hvízd donesl, přestože věděl, že jej muž nemůže slyšet. Já si teď na chvíli vychutnám svobodu, drahocenou švýcarskou svobodu, ale zase se vrátím. Otočil se zády k osmnácti výhružným řadám dvojitého ostnatého drátu a vydal se za běženci. Když utíkal přes široký, vyčištěný pruh země nikoho, pocítil náhle velký nával vnitřní radosti. Dostihl skupinu a stáhl k sobě na zem jejího vedoucího. Ostatní se k ním vysíleně přidali. Teď už nemusíte nikam spěchat, oznámil jim John. Jsme ve Švýcarsku. Nejlépe bude, když tady počkáme, až nás najdou švýcarští pohraničníci. Kdybychom se pohybovali, mohli by po nás začít střílet. Teď už není nutno riskovat a spoléhat se na jejich špatnou mušku. Ležte a odpočívejte. Jsme ve svobodné zemi. Stařenka uprostřed skupinky se rozplakala. To nic, řekl si John pro sebe. Jen se, babičko, pořádně vyplačte. Plačte, pro co je vám libo. Pro svoji svobodu, pro rodinu, která je stále ve Francii, pro bratra v koncentračním táboře, pro cokoliv. Jen plačte. To vám udělá dobře. Už dva roky žijí ve válce, pomyslel si John. Dva roky násilí a útrap, Útrap podobných těm, které teď sužují tuto starou ženu, vzlikající na tvrdé zemi švýcarských hranic. Dva roky útěků těchto chudáků a dalších tisíců, jako jsou oni. Jak si jenom přál, aby ta nesmyslná hra se smrtí už skončila? Proč jsou lidé tak krutí? co pak nevědí, nebo je jim jedno, že Bůh všeho tvorstva jejich temné a ďábelské skutky pozoruje? Jak bych si jenom přál, aby se uplynulé dva roky odehrály jinak, řekl si v duchu. Jak rád bych se vrátil do toho sluného odpoledne v Paříži roku 1940 a všechno počínaje o ním okamžikem bych nechal běžet jinak. Všechno začalo jednoho jarního dne v Paříži na boulevard de Opital.